Vítejte ve fascinujícím světě podzemních tajemství a záhad. Během staletí se archeologové a další průzkumníci prokopali hlouběji do země a učinili senzační objevy. Avšak i dnes zůstává mnoho záhad a tajemství nerozluštěných. Na naší cestě se vydáme hledat ty nejúžasnější věci nalezené pod zemí. Dozvíte se o zapomenutých pokladech a dávných tajemstvích, která vás překvapí a donutí přemýšlet. Pojďme společně prožít toto vzrušující dobrodružství a dozvědět se o objevech, které šokovaly svět. Prosinec 2022 byl pro archeologické nálezy velmi významný. V hlubinách ikonické katedrály Notre Dame byly objeveny dva olověné sarkofágy, které v sobě ukrývaly tajemství minulosti. První z nich vzbudil mimořádnou pozornost badatelů. Ukázalo se, že v něm byly nalezeny ostatky vysoce postaveného církevního hodnostáře. Co ale mohlo způsobit jeho neobvyklou smrt? Odborníci uvedli, že kněz zemřel na sedavý způsob života. Něco, co se v té době zdálo neuvěřitelné. To ale není vše. I druhý sarkofág byl pro archeology záhadou. Jeho obyvatelem mohl být bohatý šlechtic vysokého postavení už ve 14. století. Kdo to ale byl a jaký byl jeho život? Odpověď zůstává neznámá. Naděje na nové historické objevy je stále tady. Kdo ví, co se ještě skrývá v hlubinách této starověké katedrály? Možná budoucí vykopávky přinesou ještě úžasnější objevy, které umožní lépe porozumět historii našeho světa a těch, kteří v něm žili dříve. Naši předkové vykonávali řadu rituálů, z nichž mnohé jsou stále záhadou. Když archeologové objevili ostatky 6 lidí v 3000 let staré bažině na ostrově South Uist u pobřeží Skotska, byli překvapeni, že některá jejich těla byla sestavena z částí jiných lidí. Tyto mumie byly nalezeny před více než 10 lety v pravěké vesnici. Vypadá to, že kostra ženy, která byla zpočátku mylně považována za jednu kostru, se ve skutečnosti skládala z částí několika lidí. Čelist, lebka, paže a nohy ženy do sebe nezapadaly. Každá z těchto částí patřila jiným lidem. Navíc některá těla byla starší. Například jedna z mužských koster byla nejméně o století starší než ostatní. Proč byl pohřben po tak dlouhé době? Odborníci se domnívají, že to byl rituál, který prováděli první osadníci Skotska, aby spojili generace svých rodin. Přestože tento rituál vypadá vznešeně, archeologové, kteří to viděli, se nemohli ubránit hrůze. Když se Buffy Baileyová a jí manžel Ian vydali hledat poklady na farmách v okolí města York, nečekali, že najdou něco, co by stálo za to. Jejich pozornost ale brzy upoutal detektor kovů. Buffy si myslela, že našla něco zajímavého, jako značku ovčího ucha nebo víčko od plechovky. Jak však vykopávky pokračovaly, manželé našli malý kousek zlata vážící méně než jednu unci a asi palec dlouhý. Artefakt svým tvarem připomínal knihu a byl vyroben v 15. století. Kniha byla vyrobena z 22 nebo 24 karátového zlata, což z ní dělá jeden z nejcennějších nálezů posledních let. Na povrchu byly vyryty obrazy svatých Leonarda a Markéty, patronů porodu. Historici naznačují, že kniha patřila příbuznému krále Richarda III. A možná i jeho manželce Anne Neville, která mohla artefakt používat jako talisman během těhotenství a porodu. Navzdory tomu, že odborníci odhadli cenu knihy na 130 tisíc dolarů, její skutečná hodnota vysoce převyšuje materiální. V době, kdy zákony zakazovaly nosit zlato komukoli jinému než šlechtě, byla také kniha nejen luxusním artiklem, ale i symbolem vysokého společenského postavení. Před 34 tisíci let vedli naši předkové lovecký způsob života. Byli nuceni bojovat o přežití v drsných podmínkách. Přesto si tehdy vážili mrtvých stejně jako my dnes. Archeologové nedávno objevili dva chlapce, kterým bylo údajně 10 a 12 let, pohřbené v dlouhé mohyle s hlavami u sebe na okraji města Vladimír. Ostatky chlapců byly zasypány bohatstvím. V rakvi bylo nejméně 100 korálků z mamutí slonoviny, 20 náramků, 16 kopí slonoviny, jelení parohy, lýtkové kosti a 300 liščích zubů. Tyto artefakty byly neuvěřitelně cenné a jejich pohřeb spolu s těly vypovídá o důležitosti těchto lidí. Archeologové předpokládali, že to byla v té době norma, ale druhý nález naznačuje opak.
Vedle hrobu dvou mladých chlapců ležely ostatky muže, kterému bylo v době smrti asi 40 let. Na rozdíl od hrobu dětí v něm bylo mnohem méně pokladů, mamutí korálky, pár liščích zubů a kamenný přívěsek. Ještě důležitější je, že chlapci vypadali, jako by se narodili postižení. To vypovídá o tom, že naši předkové nediskriminovali lidi, kteří se nenarodili jako ostatní. Navzdory potížím a drsným životním podmínkám si vážili každého života a projevovali úctu mrtvým, i když to neodpovídalo obecně uznávaným normám. Pokud si myslíte, že Alexandrijská knihovna je jediným slavným místem pro ukládání znalostí ve starověkém světě, jste na omylu. V Iráku ve městě Niniv se nachází královská knihovna Ašurbanipal, která je považována za nejstarší dochovanou knihovnu na světě. Objevili ji archeologové při vykopávkách ve starém městě, které jsou dnes součástí Iráku. Tato knihovna, pojmenovaná po posledním velkém vládci Asyrské říše, obsahuje přes 30 000 hliněných tabulek psaných klínovým písmem. Tabulky pokrývají širokou škálu témat, od moci po literaturu a mají velkou hodnotu pro studium starověkého světa. Přestože bylo zničeno mnoho starověkých knihoven, Ašurbanipalova královská knihovna přežila díky hliněnému materiálu. Většina města byla zničena v roce 612 před naším letopočtem, ale hliněné tabulky byly dostatečně pevné, aby obstály ve zkoušce časem. Mezi nimi jsou také tabulky zobrazující epické bitvy, náboženské obřady a mytologické bytosti. Knihovna je vzácným zdrojem znalostí, která nepřestává udivovat a inspirovat badatele po celém světě. Když přemýšlíme o archeolozích a vědcích, první věc, která vás napadne, je jejich práce s mrtvolami a ostatky. Ale i pro tyto odborníky jsou zjištění někdy šokující. Příběh lidských ostatků v kapucínské kryptě je jedním z nich. Když se fotografie těchto mumifikovaných těl staly známými po celém světě, lidé byli ohromeni. Kdo by se nebál? Kapucínská krypta je skutečně ponurou atrakcí, která se nachází pod kostelem v Římě. Každý rok přijíždějí tisíce lidí z celého světa, aby viděli tyto děsivé pozůstatky kapucínských mnichů, pohřbených zde před více než 300 lety. Poté, co sebou mniši přivezli těla svých předchůdců, zde bylo pohřbeno více než 3700 těl. Některé z ostatků byly rozebrány a použity jako dekorativní předměty, díky čemuž je tato krypta ještě děsivější. Ne každý je připraven čelit takovým pohledům, ale pokud jste odvážní a milovníci historie, pak byste tuto kryptu měli rozhodně navštívit. V lednu 2022 objevili vědci v Číně něco zajímavého. Ve městě Anyang byl objeven komplex hrobek starých asi 3000 let. Patřili bohatému klanu. Nález byl učiněn v troskách hlavního města nejstarší dynastie v Číně, známé jako Shang. Tato královská rodina vládla v letech 1600 až 1046 před naším letopočtem. Archeologové našli několik jam s válečnými vozy, kostry koní, zlaté a bronzové artefakty a další. Po rozboru ostatků válečníků a koní však odborníci objevili něco děsivého. Hrobka patřila mocnému klanu, jehož postavení bylo dostatečně vysoké, aby mohli pohřbít své služebníky zaživa. Lidské oběti byly běžnou praxí v mnoha kulturách, ale mít skutečné příklady z minulosti je děsivé. Výzkumníci mají za to, že rituální sebevražda sluhů a jezdců byla během dynastie Shang běžná. Tento objev ukazuje, jak vlivní a mocní byli majitelé vozů ve starověké Číně. Naši předkové měli jiné zvyky a víru a je pro nás těžké si představit, že oběti byly kdysi součástí každodenního života. Pro běžné lidi byly takové praktiky naprosto běžné a byly přijímány jako něco normálního. Osud tohoto kladiva je tak záhadný, že výzkumníkům stále vrtá hlavou. Londýnské kladivo, které našli manželé Max a Emma Hánovi v roce 1936, nevypadalo nijak zvláštně. Ale jakmile ho vytáhli z kamene, uvědomili si, že našli něco úžasného. Uvnitř balvanu bylo železné kladivo s dřevěnou rukojetí, staré miliony let. Tento artefakt se stal předmětem zkoumání jistého Karla Boa, který jej koupil od manželů Hánových a začal zkoumat. Kladivo bylo vyrobeno ze železa, směsí chlóru a síry, což je u artefaktu, který byl uvnitř kamene tak dlouho, velmi neobvyklé. Jeho povrch navíc nebyl pokryt rzí, a to i přesto, že byl po mnoho desetiletí vystaven přírodním živlům.
Mnoho badatelé věří, že kladivo svědčí o metalurgii, která byla vyvinuta před miliony let. V roce 1985 bylo oznámeno, že londýnské kladivo vzniklo v době dinosaurů, ale existují odborníci, kteří nesouhlasí. Spory o původu kladiva vznikly hned po jeho objevení a stále trvají. Jak ale zjistit přesné stáří tohoto artefaktu? Jedinou cestou je radiokarbonové datování, ale majitel kladiva Karl Bow k tomu stále nedal svolení. Kdo ví, co dalšího se skrývá v tomto tajemném nálezu z Londýna, nalezeném v srdci Texasu. A to je pro dnešek vše, přátelé. Pokud se vám video líbilo, dejte like a brzy opět na viděnou.